Star Wars Jedi Survivor nabízí několik forem boje a několik možností, jak nepřátelé zabít. A v tomhle videu si řekneme, které formy boje jsou nejlepší a proč. Zároveň chci taky říct, že se jedná o moji osobní preferenci a ne každý to musí mít stejně. Ale věřím, že ve většině případech vám tohle video může pomoct při vybírání formy boje, které budete ve hře používat. Číslo 5. Crossguard. Neboli meč, podobný tomu, co používal Kylo Ren. Jedná se sice o formu boje, se kterou budete udělovat největší poškození, ale zároveň s ní budete nejpomalejší. U této formy boje se budete muset soustředit na každý útok nepřátel a rozmýšlet si, kdy zaútočíte a jak. Nejen útoky, ale i samotné uhybání je s touto formou o dost pomalejší. Takže pokud vám jde o to, kosit nepřátelé hlava nehlava, tak tuhle formu bych úplně nedoporučoval. Samotný meč vypadá úžasně a je hrozně cool, ale chce to opravdu hodně práce se s ním naučit, abyste byli schopni porazit jakéhokoliv nepřátelé ze hry. Číslo 4. Dual Blade. Neboli forma boje, kde používáte dva světelné meče najednou. Tato forma boje je pravý opak předchozí, protože s touto formou boje budete nejrychlejší, ale zároveň udělujete nejmenší poškození. A plus ještě k tomu, přicházíte o jeden kus staminy na blokování útoku. Pokud si zvolíte tuto formu boje, doporučoval bych být co nejvíce mobilní, snažit se co nejrychleji se dostat od jednoho nepřátele ke druhému, rychle udělit poškození a přesunout se na další cíl, obzvlášť pokud budete ve skupince nepřátel. Jak už jste si asi všimli, tak tato forma boje je ideální na jednotlivce. Na větší skupinu nepřátel bych doporučil přepnout na jinou formu. Jenom taková menší vsuvka. Pokud se vám tohleto video bude líbit, anebo vám třeba v něčem i pomůže, můžete zanechat odběr pro další podobní videa. Ať už z Jedi Survivor, anebo z jiných her. Číslo 3. Forma boje s jedním světelným mečem. Tuhle formu boje asi nemusím představovat. Byl v podstatě se jedná o stejnou formu boje, kterou používal Cal v Fallen Order. Jedná se o zlatou střední cestu, kde nevyčnívá ani jeden aspekt. Ať už se jedná o rychlost, poškození nebo mobilitu, tak všechny tyhle ty faktory jsou naprosto stejný. S touto formou boje nic neskazíte. Jako jediná vám dovolí vrhnout se na nepřátelé, kteří jsou ve vzduchu, anebo jsou od vás poměrně daleko. Tato forma boje je ideální do všech situací, ale za to mi přijde nejméně zábavná. Možná to bude tím, že většinu hry Fallen Order jsem odehrál právě s touto formou boje, ale z nějakého důvodu mi tady ta forma boje nepřijde naprosto vůbec zajímavá. Je sice pravda, že oproti Fallen Order tu máte daleko hezčí kombinace útoků, to 100%, ale i tak ta forma boje je prostě nejméně zábavná ze všech pěti. Číslo 2. Kombinovaná forma světelného meče a blástru. Jedná se asi o nejzajímavější formu boje, i když se vsadím, že Obi-Wan by se mnou asi úplně nesouhlasil. Každopádně tato forma boje vám umožňuje si nepřátelé držet daleko od sebe, ale je i výborná na blízko. Dokonce jako jediná forma boje vám umožňuje zrušit nepřátelský čarčovací neboli červený útok pomocí čarčnuté střely vašeho blástru, která vám taky může pomoct oproti větší skupině nepřátel. Blástr je taky ideální na zabití slabších nepřátel. Tím pádem pokud budete mít větší skupinu nepřátel a mezi nimi budou obyčejní stormtroopři, tak ty můžete postřílet blástrem, no a na ty silnější nepřátelé tak už si vezmete světelný meč. A asi největší výhodou této formy boje, kromě toho, že můžete střílet z blástru, je čarčnutá střela místo uskočení nebo bloknutí útoku, která uděluje neskutečně velké poškození a blokuje i čarčnuté neboli červené útoky. Číslo 1. Forma boje s dvojitým světelným mečem. Pokud jste jako já byli ohromeni, když jste poprvé viděli scénu, když Darth Maul zapnul poprvé svůj světelný meč, tak mi asi dáte za pravdu, že to byla ta nejvíc cool věc, co jsme do té doby ze světa Star Wars viděli. A to samé platí i u této hry, kde si připadáte jako ten největší frajer v celé přilehlé galaxii. Forma boje s dvojitým světelným mečem je nejúčinnější na větší skupiny nepřátel, ale zároveň není k zahození i na jednotlivce nebo bossy. A to hlavně vylepšením Vortex Dive, které si můžete vylepšit hned ze začátku z vašeho stromu dovedností, díky kterému se vrhnete střemhlav na nepřítele s roztočeným světelným mečem. Jednak tím uberete poměrně dost staminy blokování vašeho nepřítele, tak zároveň udělíte i poměrně dost velké poškození. No a jak asi sami víte, tak ve hře můžete najednou přepínat mezi dvěma formama boje. A teď si řekneme, která z těchto forem boje spolu nejvíc fungují. Pochopitelně nejlepší je kombinovat rychlou a pomalou formu boje. Takže například Crossguard meč neboli meč, který používal Kylo Ren s dvojitým světelným mečem. Ale mně osobně se nejvíc osvědčily tyhle ty tři varianty. Dvojitý světelný meč spolu s dvěma světelnými mečmi, jak už jsem říkal, dvojitý světelný meč na větší skupinu nepřátel a dva meče na jednotlivce,
Dále dvojitý světelný meč spolu se světelným mečem a blastrem dohromady. U dvojitýho světelného meče je to ten samý důvod, taky na větší skupinu nepřátel a u blastru s mečem zase na jednotlivce. A třetí varianta, ale to je jenom v případě, že opravdu chcete používat crossguard meč neboli meč, který používal Kylo Ren, tak vzít si to jakožto formu boje spolu se jedním obyčejným mečem anebo se dvěma mečmi, abyste zároveň k té pomalejší variantě měli i tu rychlou. A to by bylo tak nějak všechno pro tohleto video. Já vám moc děkuju za sledování, byl bych rád, kdybyste mi když tak napsali do komentářů vaši oblíbenou formu boje a kterou používáte nejvíc, popřípadě kterou kombinaci forem boje používáte nejčastěji. Tak jo, ještě jednou děkuju moc všem za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem, mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.